Ahoj, vítám vás opět na kanále Agro Razzuel u dalšího videjka a dneska si povíme něco o vodní nádrži Vír 1. Leží v obci Vír a na řece Svratce a její hráz je vysoká 76,5 metrů. Její délka činí 390 metrů a šířka 9 metrů. Byla vybudována v letech 1947 až 1957. Její výstavba skončila uh, zánikem dvou obcí, a to chudobin Dalekšína a Koruhvice. Její totiž rozluhá činí 22,3 hektarů, délka 9,3 kilometrů, a objem 44 milionů metrů krychlových vody. Je zde ochranné pásmo prvního a pak i dále druhého stupně, kdy zde je zákaz rybolovů a taky rekreace, neboť e, zásobuje pitnou vodou e, Novoměstsko, Bystřístsko, část Žďárská, ale také i Brno. Vlastně povodí v Moraví pak udělalo menší ústupek, kdy okolo povolilo výstavbu cyklostezky pro, pro nejen vlastně cyklisty, turisty, ale i třeba pro lesní techniku. A byla zde také vybudována naučná stezka, která právě vede z obce Vír až do obce Dalešín. Z této oblasti jsem se hodně divil, že bylo dost vlastně stromů suchých a že těžba tady probíhala rapidním tempem, ale třeba k tomu je nějaký důvod. Po cestě, protože je to furt nahoru a dolů po stezkách, tak můžete pak vlastně narazit na jednu studánku mezi těmito dvoumi obcemi a jinak na nádherný panoramata celé tady té přehrady. Vlastně výlet po okolí je na celý den a je dobrý si vzít dostatek vody, protože jak se tam kácelo strašně, tak furt svítí na vás celý den. Další takovou e, informací je, že vlastně na tady té hrázi je pak postavená hydroelektrárna dvěmi turbinami, které vlastní společnost E.ON a stanice pitné vody, která dokáže vyrobit 50 až 60 litrů za sekundu. Při maximálním opět výkonu je to až 200 litrů za sekundu. Při běžném tedy provozu může se vyrobit za den až 5000 metrů krychlových pitné vody což je úctíhodné číslo. Jak můžete vidět, jsou zde i odpočinkové lavečky na každém většinou kopci a můžete si zde sednout na svačice, ale musíte si všechny odpadky vzít sebou. Při těch procházkách vlastně tím terénem musíte dávat bacha, protože můžou na vás padat ze skály kameny kdy i na začátku vždycky té stezky jsou nějaká upozornění a taky popřípadně před nějakou proježdějící technikou. V obci Vír pak nebo v obci Dalšín můžete najít pak občerstvení či dokonce nějaké restaurace i penziony. Mezi vlastně přehradou a Vírem obcí je pak studánka s pitnou vodou a v obci pak naleznete vyhlášenou místní cukrárnu, ale i třeba například horozeckou stěnu či jiné atrakce. Já doufám, že se vám dnešní videjko líbilo, proto nezapomeň dávat odběr, komentář, palec nahoru a u dalšího videa zatím čau.